Takže Patriku, výborná premiéra po návratu ze zámoří, gól, který mohl být teoreticky vítězný. Jak ses cítil v tom zápase? Ze začátku trošku jsem necítil, měl jsem těžké nohy, ale postupem času už to bylo lepší a cítil jsem se dobře na konci utkání. Nemám moc času na odpočinek, ale jsem rád za to, že jsem hrál tady ten zápas a že jsem se do toho dostal už konečně na ten první zápas připravený na Vítkovice, takže jsem rád, že jsme vyhráli. No, návrat do Vítkovického dresu super. Hnedka první zápas, první gól. Jo, tak to je super. Vlastně vyhráli jsme na to vysoké tempo tu utkání. Vlastně děkuju spoluhráčům taky, kteří připravili ten gól. Kološkovi a Kučisovi. Jak se cítil v první chvíli, kdy zahlásili, že to vlastně dával Petr Kolouha a tím pádem jakoby tebe připravili o gól? Ne, tak to neřeším takové věci. Jako důležité, že jsme dali gól. Nejdůležité, kdo ho dal. A radost byla velká u tebe, bylo vidět z vrchu, že opravdu... Jo, tak takový gol jsem dlouho nedal, jako já dávám většinou do prázdné branky, nebo tak. Takový dlouho se mi jako nepařilo. Co říct k tomu zápasu? Už jsi říkal vysoké tempo, ale přece jenom docela slušná kulisa, hodně lidí. Jak, co k tomu říct? I vlastně výkon Třinec hodně silný? Jo, určitě mají kvalitní kádr Třinec a kulisa byla taky výborná. Vlastně bylo tady racho celkem, no, na to, že to je příprava, tak to bylo docela. Co nová hala? Samozřejmě ty si asi zažil i starou halu, i když ne, dejme tomu v extralize, ale zažil si tu starou halu Třineckou, tak co tady ta nová? Tak to je vlastně, já si myslím, že to je jako NHL skoro už, no. To už je hodně, hodně kvalitní. Vítězství nad takhle silným Třincem, je to hodně cenný skalp, byť je to jenom příprava? Určitě si myslím, že nás to pozbudí do dalšího, do vlastně do toho tady toho turnaje. Až to tak hrám včera, jsem to bude další kvalitní soupeř v pátek s Kosícema, takže si myslím, že kvalitně odsvazený turnaj. Už to vyhrá pro nás určitě. Vlaďo, vítězství nad Třincem, byť v pohárovém přípravném utkání, je hodně cené? No, já si myslím, že my jsme takové vítězství potřebovali. Já osobně vlastně, pro mě je to letos první výhra. A určitě vlastně jsme rádi, že jsme uspěli v Třinci v nové hale. A je to pro nás určitě krok dopředu. A dokázali jsme si, že i s takovým manšaftem můžeme hrát vlastně vyrovnaný zápas, když budeme dodržovat určité věci. A určitě spokojenost dneska. Říkáš, tvoje první výhra a tebou zasloužená dvěma góly. Zkus to trošku popsat, jak to proběhlo. Hlavně teda ten vítězný gól těch pár sekund před koncem. Tak proběhlo to stejně jako loni. No. Včera večer slivovička byla v čaji. Jsme si na to vzpomněli zase a vlastně ten druhý gól, nevím odkud se to tam odrazilo před tu bránu a mě jenom blesklo v hlavě, že jsem udělal na lapačku. Tak zkusím vystřelit nahoru na výrážečku z té otočky a spadlo to tam, no. Dneska by mi tam asi spadlo všechno. No. Mm-hmm. Na přípravu určitě super návštěva, navíc tady v téhle nové hale, jak jsi to viděl ty? Jak jsem to viděl? Že vyprodáno nebylo, no. nevím, kde se stala chyba, ale určitě krásná hala, na přípravu super atmosféra a jen tak dále, no. Kdyby takový zápas byl každý v přípravě, tak by se hralo úplně jinak. No. Fakt dneska super ze všech stran. Samozřejmě je jasné, že tohle to je pořád příprava, připravujete se na sezónu, ale je to pohár, hraje se tady o nějaké body. Vítězný vstup pro ty další zápasy, jak bys to viděl, ty další zápasy? Jo, Čerepovec ve čtvrtek, potom Košice doma. Já se na to nedívám jako na nějaký pohár nebo na nějaký turnaj. My jdeme zápas od zápasu, je to stále příprava. Určitě to těší, že vlastně, že máme první výhru, můžeme pomýšlet na nějaké jakože umístění v turnaji, ale jak říkám, je to příprava, my se musíme soustředit na sebe, na naše výkony a je jedno, jestli je to turnaj nebo prostě další zápas nebo Liga mistrů a my chceme vyhrát všechno a hlavně podávat dobré výkony. Žijeme!